Krásný dobrý den, milí posluchači. Zdravím i tebe, Víťo. Já zdravím všechny posluchače Badatele z podstaty a i své posluchače. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si popovídali o vývoji tvého světonázoru na začátek a jak obvykle, než se do toho pustíme, tak já jenom prozradím, že my dva se vlastně vůbec neznáme. Já jsem narazil na tvůj kanál, na tvoji tvorbu, která mi přijde úplně jakoby perfektní. To jsou ty schopnosti, které já nemám. Já tak jako diskutuju, ale nějaký stříhání a ta grafická úprava a tyhle ty všechny věci, co ty tam pěkně máš, co dneska vlastně lidi docela vyžadujou, tak mě velice zaujalo, samozřejmě i ty znalosti, které tam předkládáš, takže jsem tě vlastně kontaktoval a velice rychle jsme se domluvili na natočení povídání, že jsi vlastně byl otevřený tomu sdílet ty svoje zkušenosti a znalosti tady vlastně s námi dalšími. Nevím, jestli k tomu chceš něco dodat takhle na začátek, ale myslím, že jsem to asi zhrnul. Já si myslím, že jsi to zhrnul dobře, no. A asi můžu rovnou začít, ne? Přesně tak. Dobrý. Můžeš začít, jenom mám takový na začátek vlastně někteří lidi, kteří jsou staršího věku, tak zažili vlastně vícero jakoby sociálních uspořádání, což znamená před 89. Tak jenom vlastně, když budeš začínat chronologicky, tak jestli můžeš i říct vlastně, kolik si toho minulého režimu zažil nebo nezažil, ať je to jako takový ukotvení do toho. Dobře. Takže já začnu spíš obecně, co dělám teďka, proč to dělám a pak se podíváme na moji minulost. Výborný. Bude to pěkně navazovat, podle mě. Takže já jsem se vlastně rozhodl nějak veřejně vystupovat tím, že jsem začal tvořit YouTube videa. Proč jsem je začal tvořit? Protože jsem viděl, jak společnost kolem mě se chová, kam to s náma jde. A no, nelíbilo se mi to, řekněme, moc. A myslím furt, že jsem, nechci říct, objevil přímo pravdu, ale objevil jsem systém, díky kterému můžeme pravdu objevit a můžeme analyzovat náš svět. A ten chci šířit mezi lidi a chci šířit i svoje závěry a podílet se s lidmi a diskutovat s nimi o nich. Jak jsem k tomu teda došel, k tomuhle tomu stupni ve svém životě? No, já jsem se nenarodil. Můžu tě jenom poprosit, no. Když už to takhle na začátku nakous, tak to ve mně to probudilo hned zvědavost. Jenom jestli bys mohl jako pojmenovat, co za ten systém si vlastně objevil, jestli to teda nějakým způsobem jde. Já jsem marxista, leninista, nebo alespoň se tak identifikuju, takže v podstatě používám Marxův systém analýzy světa, který vychází z Hegelovy dialektiky, z klasické ekonomiky, a pak Lenin, Stalin k tomu přidali i Mao se svými pokusy a v transformaci výrobních prostředků ve 20. století, že ano. Takže já vlastně beru tenhle celkový zhluk, přidává se tam tak ještě myšlenky dalších myslitelů, na které navazovali Hegel i Marx, s nimi koketoval nějak. Já beru tenhle ten celkový zhluk a ten pak používám pro analýzu v podstatě. Ale nejsem v tom nějak moc zběhlý a pořád se učím, samozřejmě jsem mladý, jak jsem chtěl říci. Nenarodil jsem se v socialismu nebo v minulém režimu, narodil jsem se už v dnešním režimu. Takže mám zkušenosti jenom osobní s ním. I když ptal jsem se svých rodičů i prarodičů, kteří mi nějak tu zprávu jaké ty informace, jak se žilo v minulém světě, předali. Takže můžeme říct, že mám ty informace z druhé ruky, nejenom z prostředků státních, ale i rodinných. Asi tak, no. Super, děkuju. Tak pojď na to, jak to bylo u tebe. Takže už jsem řekl, že jsem se nenarodil v socialismu, narodil jsem se tady a už v podstatě od raného věku jsem se zajímal o historii, politiku, i filozofii. Především jsem teda začal s válkou a jelikož druhá světová válka byla největší, vlastně byl největší konflikt ve světě. Teď se k tomu blíží i Ukrajina, ale ta naštěstí není tak velká. Jsem se zajímal hodně o druhou světovou válku a tam jsou, že ano, takové tři významné strany, západní systém,
kapitalistický, potom nacistický, který ve skutečnosti je taky kapitalistický, ale nebudeme do toho zavíhat. A pak tam máme komunistický režim, že ano, socialistický. A přes to zaujetí v těch válkách jsem se pak dostal k zaujetí, k těm jako poznání, chtění poznat ty jednotlivé politické systémy. A nějak se mi zalíbila estetika Sovětského svazu a vůbec i ten systém mi zněl pěkně, tak jsem se stal takovým klasickým tankým, můžeme říct, když jsem byl mladý teenager. A to pak se mnou zůstalo až do mých takových starších let, teenagerovských, kde jsem poté do toho začal vkládat nějakou teorii, číst Marxe, a tak dále. Ještě bych měl dodat, že moji rodiče to udělali velice chytře, že do mě žádnou ideologii nepumpovali od začátku, akorát mi prezentovali jednotlivé zdroje, povídali si se mnou o problematice, a takže jsem v podstatě si tenhle ten směr našel sám. Byť jsem měl předky komunisty a tak, a oni mi o nich i vyprávěli, ale měl jsem i předky v západním protinacistickém odboji, takže to nebyli přímo komunisti, můžeme říct, měl jsem i předka legionáře, takže jsem takový mix, takže nemůžu říct, že bych byl z rodiny čistokrevných komunistů nebo něco takového a že jenom kvůli tomu jsem adoptoval ten názor, který dneska mám. Takže asi tak. No a teďka jsem se v podstatě ještě v průběhu toho svého vývoje jsem měl takový odsun od Sovětského svazu. Můžeme říct, že jsem se dal na takovou dráhu ne úplně frankfurtské školy, ale můžeme říct demokratického komunismu nebo něco takového. Jsem měl asi takovou roční až dvouroční epizodu, ze které jsem se hodně poučil, kde jsem kritizoval jakoby nedemokratický systém Sovětského svazu. Myslel jsem, že bych to udělal líp, nebo blablabla. Můžeme říct, že tam u mě převládla převládl v té době hodně idealismus, že jsem chtěl všechno ideálně, nemyslel jsem nad realitou moc, jak to tam fungovalo skutečně. A pak jsem si o tom něco víc přečet a nakonec jsem se ustálil v tom, můžeme říct, klasickém marxismu-leninismu. No, tam jsem i teďka. A jenom kdyby to zajímalo posluchače, tak mi je teďka 20. Tenhle ten rok mi bude 21. A jsem vysokoškolský student a asi tak, no. Výborně. Jestli tomu dobře rozumím, tak jestli bych mohl doplnit, kdy byla ta jedna až dvouroční epizoda toho vlastně idealismu, nebo jak by se to dalo říct, to bylo asi teďko relativně nedávno. Myslím, že když mi bylo 15, 16, nějak tak, nedávno. No, pro mě to nedávno nebylo. Když jste starší, tak asi to pro vás nedávno je. Jasně, chápu. Děkuji. A pak jsi zmiňoval, že se ti vlastně zalíbila ta estetika Sovětského svazu a stal jsi se tankým, nebo nějaký slovo to asi možná neznám. Myslím, že to vzniklo, na západě to vzniklo označení, je to od slova tank česky, a bylo to označení komunistů, kteří schvalovali invazi v 68. Do Československa, protože bylo použito tanků, že ano, takže jakože měli rádi tanky. A to se teďka v moderní době se to převzalo, že se tím označují nejenom lidi, co třeba schvalovali 68., ale obecně všichni, co schvalují Sovětský svaz nebo komunistickou Čínu. Jasně, chápu, tak to děkuju za doplnění, to jsem třeba ani nevěděl. Tady si ještě doplním poznámku. A tím pádem ve své podstatě ty vlastně od malička si teda nějakou výraznou změnou světonázoru vlastně neprošel, že tam byly jenom takový jako drobný niance, kdy si... Spíš jsem se posouval k tomu marxismu-leninismu finálně, no. Mm-hmm. Že jsem v podstatě byl furt komunistou, můžeme říct, ale spíš takovým utopickým, můžeme říct, že se mi spíš líbila ta estetika, pak jsem chtěl víc demokracie a tak, a následně ten celý systém,
když jsem si rozšířoval svoje obzory, a tak mě dovedl až k tomu marxismu, leninismu, no. Mm-hmm. Je to byla jedna taková dlouhá pouť, která asi nekončí, asi se to rozvede dál. A navíc marxismus, leninismus není finální, že ano? Všechny filozofické směry, všechny systémy myšlenkové se postupem času rozvíjejí, takže... No, ano. A tady bych měl ještě jenom doplňující otázku vlastně, když jsi takhle na té vejce, tak jak to tam vlastně vnímáš? Protože z mých zkušeností seš asi hodně jako ojedinělej, takže vlastně jestli s tím vlastně nemáš nějaké zkušenosti, co bys mohl podělit, jestli tě to třeba taky něco nenaučilo? Já studuju na západě, v Anglii přesně. Nestuduju tady v Česku. Když momentálně jsem, můžeme říct, na dovolení na prázdninách, takže jsem tady v Česku. Ale můžeme říct, že na západě jsou dost lidi nakloněný levicovému směru. Asi dál o tom budu povídat, proč je špatný, nebo proč to vlastně není moc levicový. Ale je to takový směr, že jsme pro LGBT práva, jsme pro takovou demokracii, která nám se líbí, jsme pro liberální hodnoty a tak. Pak tam jsou lidi, většinou třeba Arabové nebo ne přímo Britové, kteří, můžeme říct, jsou naklonění, mají to normálně uspořádané v hlavě. Tím nechci urážet Brity nebo tak, ale řekněme tomu, že vidí tu realitu, vidí tu podstatu věci spíše a nemají to ideologicky zabarvené tolik. A s těmi dokážu najít společnou řeč poměrně nejednoduše, ale dokážeme se bavit o těch problémech víc. A je to zajímavé. No. Potom, co se týče profesorů, tak taky britský profesoři, všichni jsou LGBT, allies, LGBT spojenci a tak. A potom ty zahraniční, kteří tam jsou na nějakých mezinárodních akcích nebo se narodili v jiných zemích evropských nebo světových, tak tomu tak neholdují. A i když ty k tomu, kteří tomu tak neholdují, jsou v menšině. A já nestuduji nějaký humanitní obor, studuji technický obor, biomedicínské inženýrství a i v technických oborech, i do technických oborů, můžu říct, prosakuje tahle ta ideologie toho liberálního levičáctví západu. Mm-hmm. A ty jsi tam vlastně zmiňoval, jakoby v my, že tam jako jsou ty LGBT věci, tak jak vlastně ty se díváš tady na tu problematiku, protože to tak jako znělo, že ti je taky blízká jakoby, nebo tak to skoro jakoby vyznívalo? A blízká, já si myslím, že jsou to lidé, kteří v soukromí můžou dělat, co chtějí, ale pokud to chtějí pověšovat na nějakou společenskou hodnotu nebo na nějak, nebo to chtějí normalizovat, tak v rámci cenzury YouTube, já plně podporuji LGBT samozřejmě, ale mám určitou kritiku vůči jejich postupům. To rozhodně, k tomu se asi potom v nějakém dalším povídání a diskuzi dostaneme. Děkuju za upřesnění. A teď jenom, jestli ještě bys chtěl něco dodat tadyhle k tomu, když tak já potom budu mít nějaké další doplňující otázky na další témata. K té univerzitě asi nemám co dodat už. Výborně. Tak mě jenom napadá, vůbec jsme jako nezmínili nějaký tvůj jakoby vztah k jak venkov nebo město, jestli tam vlastně u tebe nějaký to je taky důležitý. No. Přesně tak. Narodil jsem se v Praze, ale vyrůstal jsem v Příbrami, takže město, ale takové menší. Potom jsme se přestěhovali poměrně v raném věku do Prahy. Tam jsem vyrůstal v Praze 8 na sídlišti. A potom jsem se ve druhé třídě jsem se přestěhoval, můžeme říct, do města, ale spíš na vesnici, do takové vesnické části města.
a nebudu specifikovat místo, protože... No jasně, to není potřeba, ono to není ani nějak důležitý a ještě spíš jenom bych tam doplnil, jaký byl vlastně tvůj vztah třeba s babičkama, s dědečkama, protože ty většinou jsou taky jako na vesnicích a já s nima teda aspoň mám výborné zkušenosti, děda prostě s náma sdílel příběhy z toho dětství a tak, tak jestli i něco takového ovlivnilo tebe? Tak babička a děda žili taky v Praze s náma, takže nejsou na vesnici, i když měli příbuzný na Moravě, takže tam jsme občas jezdili. Takže, a ty v podstatě žili na vesnici, měli mají pole, traktor, zvířata a tak. I já chovám teda teďka slepice a chovali jsme králíky, takže mám tohleto spojení s přírodou větší. A máme i psy, chováme. Měli jsme i štěňata. Co se týče teda vztahu s prarodiči, tak ten mám dobrý. Vyprávěli právě příběhy ze života a tak. Hlavně babička. Asi tak, no. Jo. Taky to určitě utvářelo můj pohled na svět, jak jsem už řekl. Ale spíš jsem si začal povídat sám, že to do mě netlačili, že jsem přišel sám a ptal jsem se, a jak to bylo. A co jste dělali a jak jste pohlíželi na tuhle tu problematiku a tak. No. Jasně, studnice a ještě to uměli tak jako pěkně podávat, aspoň to byla moje zkušenost. A jak jsi zmiňoval vlastně ta příroda a to starání se o ty zvířata, tak to je taky asi nějaký rozšíření, co prostě obyčejný měšťák, který nikdy nezažije, tak vlastně vůbec netuší, co tam může být asi za roviny. Tak jestli taky to také takhle vnímáš? No určitě, protože ve městě máte třeba křečka, kočku, možná i psa máte, my jsme taky měli psa, když jsme bydleli v Praze, ale to berete pak jako člena rodiny, že jo, že to je člen rodiny, takový nižší, staráte se o něj, on vás má rád a potom, když už je starý, že jo, trpí třeba, tak ho budete utratit, takže tam je takový, jako, nezabijete ho vy, že jo, máte k němu vztah, jako že umřel člen rodiny, když to pak, když chováte třeba králíky a slepice, tak to nejsou členy rodiny, že jo. Jsou to přece užitkový zvířata, musíte se smířit, že vy je budete muset někdy zabít, ať už na maso, nebo nepojedete k řezníkovi, nebo nebudete volat řezníkovi, aby zabil slepici, protože je nemocná, protože to by stálo moc peněz. Takže je tam takový jiný pohled, no, protože to máte jiný vztah s životem a se smrtí, protože pak sami šáhnete na život nějakému živému tvorovi, nebo naopak ho dáte, protože předpokládám, že moc lidí asi nemnoží svoje mazlíčky ve městech. My máme vajíčka, takže jsme od kuřátek svoje slepice vždycky měli, by jsme si je třeba koupili. Králíky jsme měli, množili jsme králíky, takže jsme měli ty malé králíčky, nechali jsme je vyrůst, pak jsme na maso zabili. Takže máš jako zajímavější vztah s přírodou, no. Asi to tak řeknu. Já jsem takový komplexnější, dalo by se říct. No. Výborně, děkuju za doplnění. Pak mám další takovou doplňující otázku vlastně na pohyb, na sport, na jak je u tebe vlastně tadyhle ta rovina rozvinutá. Já se tvářím k sportu velice kladně, jak již Řekové to brali, potřebujete jak ostrou mysl, tak schopné tělo, jedině pak můžete se přiblížit k nějakému ideálu a navíc se obě dvě věci doplňují, takže když nemáte jednu tuhletu charakteristiku, tak jak pak může být ta druhá dobrá nebo nějak na vysoké úrovni. Takže já sportuju, teďka jsem začal vlastně čtvrtým rokem posiluju s činkama, se závažíma. A jinak předtím jsem hrál tenis, chvíli fotbal. Tělocvik mě ve škole vždycky bavil, když jsme hráli nějaký dobrý sport. I když moje zdraví úplně nedovoluje nejvyšší vytížení, tak když to dovolí, tak se snažím být aktivní. Jasně, děkuji, což znamená, jestli to dobře chápu, tak v podstatě nějaký profesionální sport nebo sport na profesionální úrovni nebo profesionálnější, tak tam víceméně nebyl, že to je takový jako, jak se tomu říká, rekreační? Můžeme říct rekreační. Super.
Výborně. A pak mám další doplňující otázku na v podstatě ekonomickou rovinu, protože ty se vlastně věci kolem ní se jako točej a já mám takový pocit, že díky tomu, co ty vlastně se studuješ a věnuješ, tak asi máš nějakým způsobem rozklíčovanou, tak jestli třeba tady bys mohl říct vlastně nějaký největší aha momenty nebo věci, které ti otevřely oči a že jsi viděla, ale nějak nám říkají, že to je a možná to je i trošku jinak? Tak největší aha momenty byly asi, když jsem začal číst Marxe, kde jsem šel do... nepřečetl jsem tady Kapitál, nebo některé pasáže Kapitálu jsem přečetl ve zkratce, ale většinu jsem ho nepřečetl, takže to hlavní dílo o dřívější ekonomice nemám sečteno, musím to někdy udělat, i když je to velice, velice obtížné téma. A Marx tam nejde jenom čistě do ekonomie, ale i do filozofie, takže to je problematické. Nicméně, co se týká toho aha momentu, tak jsem začal číst Marxe, tam jsem zjistil, jak ty vztahy fungují. Některé vztahy fungují, některé už jsou změněny samozřejmě, a jak hlavně fungovaly v 19. století a na začátku 20. A potom to jsem využil vlastně s takovým, jak to říct, když jsem se střetl s rakouskou školou ekonomickou, vím, že jste měli Urzu tady na kanále, to jsem využil Marxe k tomu a následně jsem potom přemýšlel o vlastně významu těch socialistických experimentů, nebo můžu experimentu říct, státních uskupení v 20. století a pak i Číny, která přežila do 21. století, jak vlastně ty ovlivnili svět. No a spojil jsem si vlastně, tohle to bylo poměrně nedávno, asi několik měsíců naspátek, že tyhle ty režimy a krach na burze v 1929 vlastně zničili minulý systém kapitalismu, o kterém psal Marx, a částečně zničili i ten, o kterém psal Lenin ve své knize Imperialismus, nejvyšší stádium kapitalismu, a v podstatě jsme se katapultovali do vlastně celosvětového socialismu, alespoň co se týče úrovně výrobních prostředků, protože Marx dělí náš vlastně svět na dvě úrovně. Je to dialektika převzaná z Hegela, na nadstavbu a bázi. A můžeme to taky brát pod termíny forma a esence, kde ty výrobní procesy jsou esence, jsou tou bází, na kterých se staví právě ta nadstavba nebo ta forma, což je většinou ten nějaký politický systém. A Lenin řekl, a měl s tím velké problémy s ostatními marxistickými ideology, filozofy minulého století, že vlastně jsme se právě esenciálně, že kapitalismus se esenciálně změnil, můžeme říct taky kvalitativně změnil. Kvalita je synonymum k tomu slovu báze nebo esence. A změnil se na imperialismus, který je bližší socialismu, co se týče svých charakteristik, a liší se od právě volnosoutěžního kapitalismu 19. století, a můžeme říct i 18. A já si myslím, že jsme proběhli právě kvůli krachu na burze a těm socialistickým experimentům další kvalitativní změnou, která nás katapultovala, jak jsem již řekl, do vlastně úplného socialismu. Byť není instituční, byť není jakoby nadstavbový ještě. To je docela zajímavý povídání. Tam by se potom potřebovalo ještě ujasnit, jako co vlastně za tím slovem socialismus asi vnímáš, tak jestli bys to možná asi teď ještě upřesnil tady k tomu. Dobře. Takže
kapitalismus, ten volnohospodářský, fungoval na principu, že potřebujeme mít kapitál, který poté změníme na komoditu, abychom získali další kapitál. Takže to byly peníze pro peníze. Peníze fungují pro peníze, aby jsme měli víc peněz. Když to teďka se tenhle ten princip změnil, kde máme peníze, změníme to na komoditu, ale už nám nejde pouze o ty peníze. Ty peníze nejsou finální cíl, jsou spíše, jak to říct česky. Jak studuju v té Anglii, tak občas znám ty termíny v angličtině. Ale mě to řekni angličtině, můžu ti zkusit pomoct. Peníze nejsou cílem, ale jsou prostředkem, kterým jsou viděny jako prostředek, který můžeme tenhle ten kruh uskutečňovat, protože je to ten základní pilíř, začneme u peněz, takže musíme i v nějaké části skončit u peněz, aby jsme ten cyklus mohli opakovat, že ano? Ale takže jsou to peníze, komodita a pak nějaká idea, nějaká myšlenka, nějaký cíl. Třeba můžu říct s Maskem, jeho finální cíl je, že jo, jít na Mars, nebo mít Teslu, která bude mít plně autonomní řízení. To je jakoby ten cíl a profit, který získá, ať už z financování, nebo prostředky, které získá, ať už z financování od vlády Ameriky pro ten jeho SpaceX, nebo z prodejů Tesly, tak leje jenom do téhleté v podstatě idei. Takže ty prostředky, které získá, ty peníze, ten zisk, jdou na reprodukci téhleté idei. Když to dřív, ty peníze šly na reprodukci těch peněz. Asi takhle bych to řekl. To je ten rozdíl. Mm-hmm. A ten socialismus se, protože něco ideá, nějaká idea, to je v podstatě sociální věc. A pak také tam máme od 29. Vysokou intervenci státních sil a stát je vlastně, můžeme tomu říct, nejvyšší sociální pinnacle, nebo projev nejvyšší sociální vůle, můžeme říct. Nebo alespoň tak vystupuje, že ano. Takže a ten silně intervenuje teďka do trhu, volný trh v podstatě zanikl. Takže z toho důvodu také máme socialismus, alespoň na určité úrovni. Socialismus nemáme, co se týče té instituční sféry, té nadstavby, jelikož ten stát, ta sociální složka, nefunguje pro socius, nefunguje pro společnost, bohužel. Funguje pro jednotlivce. Takže nemáme socialismus v tom smyslu, jak ho chápali v Sovětském svazu. Na té ideologické sféře máme socialismus vlastně pro bohaté, co se týče té ideologické sféry. Nicméně ten výrobní proces, jak ho popisoval Marx i Lenin, tak v podstatě socialistický je. No, asi tak. Jasně, děkuju. To bylo jenom tak jako stručně, aby si diváci mohli udělat představu. A myslím si, že bych se tě ještě zeptal na další takový jako důležitý téma, který jsme nějak nezmínili, a to je, dejme tomu, zdravotnictví nebo medicína. Jestli tam máš nějaký aha momenty, a zase stačí jenom stručně. No, moje máma pracovala ve zdravotnictví jako sestřička a tedy vystudovala už za kapitalismu v uvozovkách. A prostě za dnešního režimu. A jejími slovy se blížíme ke konci našeho zdravotního systému teďka. Na začátku, když vystudovala, pracovala, tak to byla to těžká práce, dvanáctky. Máte obrovskou zodpovědnost nad pacientama samozřejmě. A pracovala s dětma, takže ještě ta zodpovědnost je dvojnásobná a ta obtížnost je dvojnásobná. Ale můžeme říct, že to bylo aspoň férový, že byl dostatek materiálu, byl dostatek personálu. Když to teďka jsme dostáváme postupně do doby, kdy náš stát se musí uchýlit k najímání ukrajinských
doktorů a sestřiček, protože Češi to dělat nechtějí, ať už kvůli platu, nebo kvůli tomu, že je náš zdravotní systém velice podfinancovaný. Chybí dodávky a materiálů, nebo jsou velice nízké zásoby ve sklech nemocničních, a to nejenom nemocnic nějakých krajských nebo nějakých center ve městech, ale i velkých pražských, jako je Bulovka. Personálu ubývá, kvalitního personálu hlavně ubývá. Ano, pak také, tohle to je taková osobní zkušenost, která nereprezentuje možná celkový systém, nicméně mám špatnou zkušenost s naším postpřevratovým zdravotním systémem, jelikož mi malem zabili tátu kvůli hned několika špatným rozhodnutím, kteří učinili vlastně doktoři, nejenom jako sestřičky a bratříčci. Takže asi tak. No. Výborně, tak jenom doplňující, protože jsi tady vlastně hodně popsal tu rovinu spíš jako dejme tomu procesní nebo administrativní, kdy vlastně tadyhle ten úpadek a degradaci vnímáme asi ve všech směrech, že jo, to není jenom zdravotnictví, vzdělání, vlastně všechno. A mě by jenom spíš zajímalo, a zjednoduším to na otázku, slyšel jsi někdy o sporu pana Béchampa a Pastéra z někdy z 18. století, kdy vlastně na Pastérovi stojí celá moderní medicína? Tady jde spíš o ty principy jako základní. Dejme tomu, jestli ti něco říká duchovno léčnost. Asi narážíte na očkování covidu a tak? Nebo... To je jenom jeden z projevů, spíš ten základní princip jako takový. To můžete mi připomenout. Bylo to na smrtelný posteli, Pasteur zmínil, Béchamp měl pravdu, je to terén. A bylo to vlastně spor mezi tím, jestli jako bacily a všechny tyhle ty věci na nás jdou zvenku. A Béchamp tvrdil, že vlastně je to o nastavení, vnitřním nastavení toho člověka. To je zajímavé. Já teďka jsem začal koketovat se studií, jestli znáte takový proslulý, nechvalně proslulý doktor, jmenoval se Lysenko, byl ze Sovětského svazu a byl to, já nevím, jestli předseda nějakého kulturního, byl to Ústav pro genetiku v Sovětském svazu. Předseda Ústavu pro genetiku v Sovětském svazu. A ten experimentoval, jak právě nás ovlivňuje vnější svět, pak my, jak můžeme ovlivnit náš vývoj sami. A v podstatě to byl hlas proti darwinismu, kde Darwin říkal, že, nebo Darwin, to bylo po smrti Darwina už dávno, nicméně tehdejší darwinisté říkali, že, což byla majoritní přesvědčení západních vědců v tehdejší době, ve 20. století, že náš vývoj jako člověka, nebo celkový, celosvětový, druhový vývoj je pouze výsledkem náhody, kde geny nějak mutují a poté náhodně získáme výhodu a ta pak je relevantní v přírodě, protože zvítězí nad těmi verzemi, které jsou inferiorní. A Lysenko tohleto napadal a říkal, že to je nedialektický přístup k vědě a v podstatě můžeme říct, že převzal dialektiku od Marxe a od Engelse a Hegla a aplikoval ji i ve vědě. A řekl, že vnější prostředí ovlivňuje i ten náš vnitřní náhodný vývoj. A poté tam zkoušel různé pokusy s obilím, třeba ho chtěl udělat odolnějším vůči mrazu a tak dále. A naši vědci a naši historici dnešní říkají, že mohl za hladomory, protože si vyžádal moc půdy pro tyhle ty experimenty a pak všechno shnilo a uvadlo. Nicméně
Oni hlásají, že byla genocida při hladomoru, že jo, ve 32. Takže jim asi moc, já jim osobně nechci moc věřit, když tohle to Olisenkovi říkají. Ale je to zajímavá idea a já právě teďka čtu nějaké texty od něho. A určitě si myslím, že část přichází od nás, nicméně velká část taky přichází z vnějšku. A je taky proto důkaz, myslím, že nějaká izraelská, mnoha důkazů, ale teďka slavy vím jeden, nějaká izraelská společnost udělala pokusy v Africe, kde nabírali krev a dělali na ní genetickou analýzu, nabírali krev v částech Afriky, které byly nově zasaženy epidemií malárie a nikdy předtím nebyly, myslím, zasaženy. A nebo to byla dlouhá doba. A v genetické struktuře těch lidí byly objeveny geny, proteiny, enzymy, které pomáhaly proti malárii, vlastně dělali ten organismus odolnější. A to by bylo nemožné, pokud by platil darwinismus nebo ten celý vědecký konsensus nad tou genetikou od Darwina, který i teďka to z velké části uznáván, jelikož by bylo nemožné, aby tyhle ty geny se staly tak relevantní v té velké populační části za několik let nebo desítek let. Potřebovali by na to stovky let. Takže asi tak, no. Že to vypadá, že to je zase prostě všechno jinak, než se nám snaží nabulíkovat. A tadyhle v téhle sféře jenom doporučuji třeba Bruce Liptona a další lidi, kteří vlastně vysvětlují a dokazují, že to je všechno komplexnější, než se zdá, že se tam právě ty geny dají vypínat, zapínat, přepisovat během života, že to je takový to, no, tvoje mamka měla to, tak to budeš mít taky tu nemoc a ve skutečnosti to je tak, že prostě mamka žila nějakým způsobem, trávila to svoje tělo a to už jedno, jestli málo sportem, hodně stresem, těch věcí je spousty a většinou ty děti přebírají ty podobné vzorce chování a tím pádem mamka dostává signály nějakým způsobem, no a ty děti potom vlastně úplně stejně, protože dělají ty stejné chyby. Takže to je jako takové jenom doplnění. A myslím si, že se můžeme posunout dál. Mám ještě poslední dvě otázky. On to trošku jakoby prolíná se s tímhle tématem. A jestli jsi přišel vlastně do kontaktu, nebo jaký máš názor na vlastně to léčitelství, nebo dalo by se říct nějakou tu duchovnost. A vlastně tadyhle ten je mnohomotný svět, což vlastně souvisí i s nějakým jako bohem. A eventuálně nějakým vyšším principem, protože vlastně marxisti, že jsou ateisti, takže jak to máš ty? Já jsem sám taky ateista, co se týče nějakých církví dnešních, nejsem žádným členem, nebo nepraktikuji modlitby a tak. Nicméně jsou tady určitě taje, které ještě odkrytý nejsou, například velký třesk a tak dále, nevíme, co bylo předtím, proč to bylo, jak to bylo. Je tady spousta otázníků. Co se týče toho principiálního ateismu, co se týče marxistů, tak ten byl především kvůli tomu, že církev v dřívější době, a možná i v dnešní, když já s ní nemám moc velkou zkušenost, takže nemůžu říkat, ale alespoň co psali, tak v dřívější době to byl nástroj k opíjení obyvatelstva, k vlastně propagandě a k takovému uchlácholení mas, aby nepovstali proti příkoří ze strany ať už šlechty nebo nějakých kapitalistů ve vládě nebo úředníků. Mm-hmm. To říkáš správně, že vlastně ta církev byl nástroj pro řízení, dneska máme úplně jiný nástroje, nicméně myslím si, že církev a náboženství jako takový nemají právě s duchovností vůbec nic společného. To je... Určitě, já si myslím, že duchovnost má a má účel v našem lidství, jelikož přece my jsme společenští tvorové, že jo, můžeme říct, že stát a náboženství jsou takovým největším, protože stát a náboženství můžeme říct, že jsou velice podobné.
procházejí stejným vývojem, tak jsou vlastně výsledkem našeho nějakého lidského snažení a manifestací nějaké naší lidské esence, můžu říct možná, naší lidské podstaty. Takže určitě nějaká duchovnost má místo. Když se koukneme na třeba šamany indiánů, kteří nebo nějakých asijských kmenů, že ano, tak jak to, že dokážou vyléčit člověka, kterého by dnešní moderní medicína řekla, prostě dnešní moderní medicína by mu řekla, musíte si vzít tyhle ty prášky, jinak umřete, přijde šaman, zapálí nějaké koření, dá mu nápoj z bylinek a člověk se uzdraví, u toho samozřejmě tam pronáší nějaké modlitby, uvede toho člověka i do transu, že ano, takže ty si dal ještě příklad, jako že musíte si dát prášky, uzdravíte se, ale bohužel tady je i spousta příkladů, kdy vlastně toho člověka léčí, já tomu říkám tráví, a pak vlastně mu říkají, no a už vlastně dál vám pomoct nemůžete, máte tak 14 dní, měsíc života a pak umřete. A takový příklad mám minimálně třeba s paní Kubíkovou, která potom, nebo Kubíčkovou, která vlastně, protože byla taková prominentní, tak na ní zkoušeli veškerý jako takovýhle věci, dali pak 14 dní života, protože měla rakovinu vlastně v kostní dřeně, takže vlastně úplně to nejhorší. A ona jim řekla, no tak to v žádném případě, odešla domů, začala jíst jenom rejži ve své podstatě, jiný lidi se třeba jenom půstem a ty lidi úplně zničený tadyhle s tím způsobem se potom jako uzdravili. Bez jakýkoliv jako další pomoci. A pak tady máme spoustu dalších případů, jakože přerušená páteř, kdy si udělal vlastně bypass lymfatickým systémem a ten člověk dál chodí. Máme tady Wim Hofa, který žil terapie, žil chladem a spoustu věcí do něj napíchali. On se vyléčil ten B-champ, jak jsem dal ten příklad, tak ten taky tohle to dělal, ale do toho teď nebudeme zabíchat. Takže jenom jsem ti chtěl zmínit, protože tebe to možná bude zajímat, existuje knížka Dialektika a ateismus, dvě neslučitelné metody. Takže to určitě dávám jako podnět. A tadyhle k tomu bych měl ještě doplňující otázku, což ty mi asi řekneš, že pana Kozáka a gnosticismus ti asi nic neříká. Slyšel jsem, neznám gnosticismus, ale pana Kozáka neměl jsem nikdy čest. Mm-hmm. Tak doporučuji taky mrknout, je to velice další jako taková věc, která mě rozšířila obzor. Myslel jsem si, že se v náboženstvích a tady v tom vyznám dokavať jsem vlastně narazil na pana Kozáka, který v tom udělal úplný pořádek. Existuje knížka Kořeny indoevropské tradice, je to taková učebnice ve své podstatě. A když už tady zmiňuji knížky, tak já jsem právě tady předtím šel pro knížku Stalinova Ekonomika. A to je taky taková učebnice právě tady k těm směrům, to možná nevím, jestli znáš, by tě zajímalo, taky mě to zase otevřelo spoustu dalších jako věcí, které jsem vlastně neviděl, zvýšilo to rozlišení, co vlastně člověk jakoby by měl brát v potaz, aby se vůbec dokázal vyznat, protože žijeme v té době zkreslení a vlastně, jak říká pan Kozák, kalení pomyslného poháru poznání. A tím pádem mám už jenom poslední otázku a to je, jestli jsi někdy slyšel o koncepci společné bezpečnosti, eventuálně, pokud ano, co na to říkáš? Neslyšel. Tak to taky určitě spolu někdy do budoucna rozebereme a ve své podstatě to za mě jsou asi veškerý dotazy, takže jestli nemáš ještě něco, co by tě napadlo, co bys chtěl doplnit? Doplnit, no... Teoreticky bych mohl se rozpovídat ještě trochu o té levici moderní a posluchačům přiblížit, jak to je. To právě bych nechal, když tak na další povídání, že vlastně tam bychom šli do větších detailů, protože tadyhle to mělo být jenom, aby si nastínil vlastně, jakou cestičkou si šel, co si vlastně prošlapal a jak tím pádem, aby bylo jasnější, z jakých jako silných stránek se díváš na ten svět a jaký máš vlastně slabý nebo nedostudovaný a tím pádem třeba by se na ně potom dalo zaměřit nebo tak. Takže moderní levice si píšu na příště a teďko na závěr bych ještě tě nechal říct, co vlastně děláš, jestli je tu něco, co hledáš a eventuálně co nabízíš
A určitě dáme do popisu potom odkazy minimálně ten tvůj kanál, který je úplně skvělá tvorba na to, v kolika letech si došel jako k takovým poznání, tak to si myslím, že je velice, velice úctyhodné, protože samozřejmě víme, že celý život se budeme učit a zpřesňovat. Přesně tak. Tak co dělám? Dělám YouTube kanál a pracuji na svém duševním i fyzickém rozvoji a plánuji, nebo chtěl bych, kdyby to moje snažení kolem YouTube kanálu mě dovedlo k vytvoření nějaké organizace větší, která by byla situovaná kolem toho YouTube kanálu, nebo případně, abych se připojil k nějaké již existující nebo budoucí existující organizaci a pomohl jí. Co se týče mé nabídky, tak nabízím jiný pohled na svět očima, který není zahalen, můžeme říct tomu, idealismem dnešní neoliberální elity a našeho státu. To je marxismus-leninismus a v našem světě je to takové strašidelné slovo, já vím, nicméně asi bych to řekl takhle. Ty minulé režimy, které byly a od nich si bereme poučení, neuspěly, abychom my v budoucnu uspěli, protože odkryly nové cesty, které nebyly schopné překonat a je vůbec v samotném, jak bych řekl, zájmu lidstva, abychom tyhle ty problémy překonali, jelikož pokud to nedokážeme, tak již z principu lidstvo zahyne, protože jakmile se jakýkoliv prvek nebo organismus zastaví ve světě, tak ve vesmíru, tak musí zaniknout. To je zákon. Teď mě mrzí, že mě nenapadlo se tě doptat vlastně tady na ten marxismus, leninismus. Tam jsou totiž důležitý dvě doplňující otázky. První, jak vnímáš v podstatě Stalina, který si myslím, že ten marxismus nějakým způsobem vůbec jako v podstatě jenom nějaký části přebíral a ve své podstatě kritizoval ten marxismus z nějaký úrovně. A napsal, že potom to dílo ekonomický, kdy ta nadvýrobek, že nadhodnota, nebo jak to tam je definovaný, takže to vlastně poukázal, že to jsou vlastně nesmyslné věci, které nemají oporu v realitě. Co se týče Stalina, tak Stalin byl vlastně, můžeme tomu říct, jediný úspěšný následovník Lenina. Trocky, Bucharina, tak byly deviace, které i kdyby zvítězili nad Stalinem v tom boji frakčním, tak by skončili následně. Takže říkat, že nevím, Stalin nebyl následovník Lenina nebo tak, že kritizoval. Já si myslím, že Stalin měl určitý přínos k této teorii, zvláště v knížce, jak ona se jmenovala, Problémy socialistické ekonomiky, nebo nějak tak. To byl jeho největší přínos a tam v té knížce vlastně vykládá své problémy, no, své nesouhlasy, které má, kam vede. Je to v podstatě, jak bys přesňoval, takže to vnímáš. Já to vnímám pozitivně, tu knížku, co mám říct. Já si myslím, že proběhl sino-sovětský split, že rozdělení sino-sovětské po smrti Stalina, že v Číně dokázali tyto problémy určit a dokázali na ně najít odpověď, alespoň částečnou, když to v Sovětském svazu tu odpověď ani nehledali a kvůli tomu skončili. Myslíš po smrti Stalina, že pak ji ani nehledali? Ano, protože tak to beru já, natočil jsem i video o Stalinovi, kde v podstatě Stalin byl, protože lidi mají takovou představu, že Stalin byl diktátor a vše, co řekl, to bylo, tak i samotná CIA, jak říkám právě ve videu, napsala v mnoha zprávách, že byl Stalinova frakce, byla opravdu jen frakce, která, můžeme tomu říct, zápasila o moc, nebo byl dialog uvnitř strany, nebo nejen dialog, bylo tam i víc frakcí samozřejmě,
Takže strana nebyla ovládána slovem jednoho muže. A ta druhá frakce právě byly byrokraté, kteří, řekněme tomu, byli takový pohodlní, nechtěli nic moc, nechtěli hledat chybu v sobě, ale chtěli hledat chybu v ostatních, že my přece jsme marxisté, leninisté, my nemůžeme být špatní, my se nemůžeme mýlit a pokud něco pokazíme nebo něco se pokazí, tak to musí být vnější vlivy, pouze vnější vlivy, které to zapříčiní. Mm-hmm. To určitě potom víc do detailu rozebereme, ale to hlavní, co je potřeba si uvědomovat a co dneska většina lidí nebere v potaz, je, že vlastně v každém tom státě je x různých frakcí, dejme tomu, v koncepci se tomu nazývá zájmový skupin nebo oligarchů, to už je víceméně jedno a každý z nich samozřejmě chce trošku něco jiného, takže brát to prostě jako jednolitý jako subjekt je, nebo objekt je matoucí. A jenom mám takovou druhou ještě doplňující otázku. Slyšel jsi někdy o marxismu, že to je vlastně, dalo by se říct, takový trojský kůň vytvořený Západem? V tom je část pravdy, protože, a nevím, jestli to nechceme nechat do detailu na to příští video, poněvadž tady se dostáváme do vod právě dnešní moderní levice, a v podstatě i levice hippies a tak, jelikož frankfurtská škola, jistě znáš, tak byli němečtí filozofové, kteří fungovali ve stejné době jako Lenin, Stalin v Sovětském svazu, nicméně byli donuceni emigrovat z Německa, jelikož nechtěli zemřít, protože nastoupil Hitler, tak se přestěhovali do USA a tam se napojili na finanční proudy ze CIA, Rockefellerů a dalších podnikatelů a upravili filozofii marxismu k tomu, aby byla kompatibilní vlastně s tím systémem, co v té době v Americe byl. Takže následně přes ty peníze, které byly dodávány ze CIA bla, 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 a dalších takových proudů finančních, tak tyhle ty byly nejenom používány k financování těch filozofů, jako byl Adorno a tak dále, ale také k financování studentských procesů, k rozbívání unii komunistických a státními umírněnějšími uniemi, k financování právě zakladatelů hippies a tak. Tím nechci říct, že všichni hippies byli napojeni na CIA a tak dále. Někteří byli v srdci hippies a tak dále. Nicméně vznik tohoto hnutí byl právě v této frankfurtské škole a vlastně od peněz CIA. Mm-hmm. Nicméně to si trošku jakoby neodpověděl na tu původní otázku, jo? To, že jste se tady od vlastně odčlenila nějaká skupina, využila, přetvořila, ale mě by zajímalo, že Marx jako takovej a vůbec ten původ a záměr, tak na to si reagoval, že to je takový dvousečný, ale... Je dvousečný je to tím, že tahle ta frakce, tu můžete považovat za toho trojského koně, protože on nasazuje masku, že je antikapitalismus, ale ve skutečnosti je využíván až, řekl bych, k fašistickým směrům. Nicméně pravý marxismus a v tom, jako hlásal Marx, jako vykonával Marx, jako pak posléze aplikoval Lenin, Stalin, Mao, Deng Xiaoping a tak dále, tak ty rozhodně žádné trojské koně kapitalismu nejsou. OK, děkuji za doplnění a tím pádem je to z mý strany všechno. Takže teď už jenom bychom se nějakým způsobem rozloučili, takže pár slov na závěr, jestli chceš. Já děkuji za prostor, bylo to pěkné popovídání. Jsem rád, že v našem divokém světě existují lidi i platformy, které akceptují názory z různých stran a perspektiv. A myslím si, že tohleto je to nejdůležitější. A byť se můžete smát, že dřívější systémy, které já podporuji, hlásily cenzuru a tak dále,
tak se nemusíte koukat dále než na dnešní systém, který v tom není jiný. A o tomhle si určitě do budoucna budeme dál popovídávat, protože v podstatě, když se člověk dívá na cokoliv obecně, tak vždycky dochází k nějakému zkreslení a ve svým podstatě, jak dneska i vidíme, tak dokonce i studiema se dneska dá obhájit vlastně cokoliv. Takže budu se těšit na další tematické povídání a zpřesňování. Takže děkuji ti moc za tvůj čas a vlastně ochotu ke sdílení, i když, jak si diváci jistě všimli, je tady jistá anonymita, protože bohužel žijeme v té svobodě a demokracii dneska, takže lidi potom dělají takovýhle divný věci, protože vůbec tomu asi není žádný jako důvod. Přesně tak. Takže já se loučím s vámi, diváci, i s tebou, Víďo. Bárání zdar. Nazdar.